Ahoj, vítejte u tohoto blogu Cat 7, blog první. Takže dneska budeme probírat Žabku Kvapku. Jo, omlouváme se, není tady Judy Cat 7, protože dneska je nemocná a museli jsme to za ní vzít my, ale v dalším díle bude určitě ona. A v tomto vlogu bude Judy Cat 7 probírat všechny zvířata, takže i nás dvě. Jo, a pak i někdo ze zvířat i zase probere. Takže je tady Žabka Kvapka. Pojď. Wop, wop. Ahoj, já jsem Žabka Kvapka. Je tohle Žabka Kvapka a zodpovídám vám pár otázek. Tak, myslíte se mě zeptat. Já se chci zeptat, proč se jmenuje Žabka Kvapka? Protože jsem žába a vždycky, když skáču, tak říkám kvap, kvap, místo kvak, kvak. Kvap, kvak, kvap, kvap. Aha, no to je teda dobrý. No to teda je. A to jsem vůbec neviděla. A ty jsi, jaký druh? No to je jedno, prostě jsi jedovatá, nejedovatá. No pro zvířata mého druhu, takže to je třeba, když chci nějaký hmyz, třeba vášku nebo něco, tak jed mám na jazyku. Ale jinak jedovatý nejsem, takže jinak jsem v pořádku. Lidi, nemusíte se mě bát. Jo, ale jste jinak. Ježiši, Dustiny, určitě jste si všimli, že je taky pěkně zbarvená, nebo zbarvený. Má teda oranžovou barvu a modrý takhle barvičky tam má taky někde. Tady má takhle, tady má dva. A tady na pasičkách má hezké očička velké a je to Žabka Kvapka. Takže děkujem Žabko Kvapko, že jsi dneska přijala tuto výzvu. Sice je to málo otázek, ale příště určitě bude jich víc, protože máme na to málo času. Dobře, a tento vlog, nebo blog, spíš vlog, se bude konat každý čtvrtek. A teda ještě jenom, aby jsme řekli něco, já to řeknu. Ještě nám Judy řekla, ať ještě vám vyřídíme, že taky budou nějaký informačky a ty budou v pondělí. Ne každé v pondělí, ale budou určitě v pondělí. A příběhy ty budou třeba přes týden, takže klidně vám můžu dát dneska. Judy vám může tam dát hned teď, anebo vám je může dát. Ne! A nebo vám je může dát jindy a takže omlouvám se a ahoj!